čau, mý jméno je Pauli Garant a v pátek 21. tě zvu do klubu Street Beat v Českých Budějovicích, kde budeme mít společnou show s Restem a DJ Fatem. Krom zajetých věcí zazní taky nová petelice Floatci. Od 6 hodin. Od 6 hodin. Od 6 hodin proběhne tak jakási autogramiáda, kde dostaneš auto a gram. Takže vše samý hej do Street Marketu. Těšíme se na vás. A na Budvárek. To nekedy lebele. Stav se na nás. Ještě jedeme hned znova, že? Kde budeme mít společnost, já jsem zapomněl na boke. Takže čau. Takže čau. Mý jméno je. Takže to normálně. Jo, akce točím. Že, tři. Díky, ukázat kámo. Takže. Tři, dva, jedna, akce. Takže čau! Takže čau! Posledně to chcete, máte jedna. Tak skoro nema. To jdem. Takže čau! Takže čau! Takže čau, mý jméno je Pauli Garant a pátek dva. Děj, na mě já to vidím, jak tři, dva, jedna, tři. Takže čau! Dělejte! Vážně. Takže čau! To je banda čuráku. Od 6 hodin.